Zdravíčko, dámové a pánové, toto je cesta do minulosti, ne, kecám. Bohužel jsem si nepohlídal opět nástavec, což měl jsem u toho na Sibiřana, takže Sibiřane, děkuji ti za to, že jsem si nezajistil pojistku na strojku a že zase vypadám jak děcko, čili návrat do minulosti. Momentálně prostě vypadám jako když začal Niko po vradě, takže... No, teďka momentálně mi tady uvidíte 14 dní v roušce nebo v nějakém šátku, takže se omlouvám. Prostě vypadám jak děcko. Každopádně mi stále můžete říct, jestli je to lepší takhle, nebo se špinavýma trenkama, nebo s čistýma trenkama. Voní krásně, tyhle ještě ten účes, no prosím. Nebo s tímhle krásně barevným šátečkem. Jo, nebo takhle. Já si myslím, že takhle je to asi úplně nejlepší. Nebo takhle. Já nevím, co je lepší. Akorát tady tam je nějaká promáčkla, nebo takhle, že tím se vlastně nějak opravit. A nebo to prostě nechám takhle a prostě nechám to takhle a takhle to prostě bude. Jo, bez kamery. Ale myslím si, že ten barevný šátek asi bude zatím ta nejlepší možnost, takže si myslím, že může mít pomaličku na to. A dneska se prostě podíváme na pořádnou dávku lobotomie. Tohle je prosím pěkně velikost 10. Jo, a tady je taková pojistka, takhle tady to musí zamáčknout. Jo? A prostě takhle to snížíš na tu velikost, co chceš. A pak prostě jakoby, pak se jakoby holíš a ono to udělá. Počkej, ono to udělá tohle. A máš tam velikost nula. Velikost nula. Už to nechci, už to v životě nepoužiju, radši budu chodit do barberu. Zdravíčko, dámové a pánové, já jsem Kopačka a tady to je Kopitolk, bohužel opět se šátkem, zase jsem to zkazil, jak jste mohli vidět před chvilkou. Ale dneska se podíváme na naší dávku lobotomie a u koho jinýho než u strážce internetu se tyto lidi před pár dny, vlastně před dvěma dněma, všichni prostřídali. Prostě řekněme a nazveme toto video lobotomové u strážce internetu. Tak jo, ten záznam má 39 minut, ty nejzajímavější části prostě, takže ne, nebude to celkový záznam, ale budou ty nejzajímavější části. A já si myslím, že to nemusíme déle okecávat a že můžeme jít rovnou na to. Jo, dámové a pánové, jdeme na to. To je prostě 101. Mě to jako by si přijde, každopádně... že prostě si takzvaně chtěla za každou cenu tohleto a jak si to nevyšlo, tak jako by nemáš na výběr, tak prostě otáčíš proti ní. To si nemyslím. Když už jsme u toho, ona nezablokovala mě, ona mě třeba ještě dneska mi dokonce psala na Instagram. Ona mě nikde neblokla, máte špatné informace. Já jsem mi pouze takže... který si den napsala, že už s ní nechci chodit na bokýnka a ona mi na to poslala hlasovku. Já špatný připojení. No, to funguje. Protože já prostě nevím, mi tady padá Wi-Fi. Jako zajímá mě, z jakého důvodu si najednou řekla, že už s ní nechceš být v kontaktu. Jako protože mi to stačilo. Protože mi stačilo, jak mi vypisovala, jak se chovala. Jo, ona začala být zlá. Všichni víte, jaká je. Když ji někdo odporuje, víte, jaká je. Takže před tím streamem si nevěděla, jaká Adela je. No to jsem věděla, jsem s ním měla konflikt. No tak... Ale já jsem s ní nebyla v osobním kontaktu. Ona až při tom pondělním streamu mě začala vypisovat každý den. Já ty screeny mám, já tě je klidně pošlu, mně to je jedno, já se nemám za co stydět. Další pokus o zviditelnění? Já nevím, Stafy, prostě ty chvilku chráníš, pak jsi proti ní, pak ji zase chvilku chráníš, pak jsi zase proti ní. Jakoby, jo, dobrý. Jo, nevím, jestli, no, pokračujeme. Melonko, napište prostě... do chatu, co si říká. Já myslím, můžu něco, děkuju vám, jestli můžu něco pojď, říct. Máš slovo. Ty lidi, co píšou, že třeba tady Stafy lže, nebo já, tak bych chtěl vidět vás, jak byste lhali veřejně, jak byste na to měli žaludek. Pepo, ty na to máš každý den žaludek, na to svoje lhaní a dokonce i tady v tom záznamu budeš lhát několikrát. Několikrát tady budeš lhát. Asi prostě ty jsi ulhanej a ty na to žaludek máš, takže přestaňte tady prostě tady tím ohájet, protože ty jsi lhal předtím ve spoustě věcech, mluvané jsi ve všech věcech, o svý rodině, jak jste strašně v kontaktu, což není pravda, rodina tě nemá ráda, o tom, jaký jsi programátor, ta hra do dneška nejde nainstalovat, o svých firmách, kde ty jsi byl vlastně v podstatě majitel a pak jí sebral jednatel, ty jsi byl pouze jednatel,
pouze si mohl jednat jménem té firmy a pak si byl vyhozen, pak se to přeměnilo na Vítězslav SRO, všechno tady to byly lži, všechno tady to jsou lži, ty jsi prostě ulhanej, jsi lhář a prostě lžeš tady veřejně všem, tak proč tady říkáš, jaký byste na to měli žaludek vy, ty na to očividně žaludek máš, jo. Za mě je prostě Pepe, je prostě lhář, prostě lže a lže, jak když tiskne v celo, jako v obrovském měřítku třeba, jako je třeba Blesk nebo něco takového. Takže podle mě Pepa by měl na to si zařídit vlastní prostě časopis lháře Pepeho Joseho Armando Iglesiasa. Abyste lhali veřejně. Je tady 900 lidí. Já jsem říkala, já tomu strážci klidně pošlu ty konverzace. Já nemám důvod něco schovávat. Ona, tam je přímo datum, kdy mi začala psát a to bylo nějak od neděle večer nebo od pondělí. Nevím, kdy byl ten první stream, myslím, že v pondělí. A od té doby myslím, ona mi začala soukromně psát na Instagramu. Do té doby my jsme si vůbec napsali. Já jediný co, tak já jsem akorát nechala. A ty jsi jako by nebyla ráda, že jí píše? Ty jsi to jako nebyla ráda? Já už ji znám dlouho strašně, já jsem s ním měla tenkrát konflikt, když byla ještě s Davidem, tak já jsem mu pomáhala na Twitchi, dělala jsem mu moderátorku, toto, tamto a ona pak... Ano, jsou tady komentáře, ale vy píkl, že to veřejně lhář se ozval, ano. Začala na mě žárlit, že s ním jako něco plánuju a tak, jo. Začala mi úplně nesmyslně vypisovat, posílat hlasovky a tenkrát já jsem... Nevím, jestli to byl Fadet nebo Kopačka ještě tenkrát, se o to začali zajímat a já jsem někomu tu konverzaci poslala a oni to zveřejnili. A tím ten konflikt začal. Jo, pak jsem jí spoustu let... To byl asi Fadet, já nevím o tom, že by mi Staffy dávala nějaký konverzace, takže možná jo, možná ne, nevím. Ale je tady to hra pro čísla? Staffy? Neřešila, protože taky prostě mám svůj život, řešila jsem si nějaké svoje věci, stěhovala jsem se toto, tamto, takže jsem ji nějakou dobu nesledovala. A teďka v poslední době, jsem občas jako zašla na ten stream, většinou jsem ani nepsala nebo tak, jenom jsem to poslouchala. A na ten stream jsem šla, říkám, z toho důvodu, že jsem měla nějakou sázku, musela jsem tam jít, ale nechtěla jsem vůbec... Nevím, jako podle mě jsme byli úplně špatně pochopeni, protože to byl ten pondělní stream, to byla úplně halus, že jsem tam schválně ještě pozvala ty svoje dvě kamušky, se kterýma jsem kdysi dávno streamovala, ještě když jsem měla veřejný profil, pak jsem si všechno dala do soukromí, s TikTokem jsem úplně přestala a vůbec jsem ji nesledovala, nebyl na to ani čas, jo, ale říkám, ten pondělní stream to celý odstartoval. Dobrý komentář. Jo, nebyl na to čas, protože si denně byla na bokníkách u někoho jiného. Já tady to sleduju, chodíš k lidem, který já pozoruju nějakým způsobem, nebo mi jakoby lidi, kteří jsou prostě třeba moje guilty pleasure, nebo prostě tam rád zajdu. A viděl jsem tě každý den minimálně třeba 4 hodiny, 5 hodin na streamu, takže tady nekecej, že by si na to neměla čas. Takže v sázce bylo i to, že budeš urážet strážce a říkat mu, že je zbytečná existence a tyhle ty věci. To ne, to byla moje blbost, protože jsem se špatně vyjádřila. To jako nebylo... To se vyjádří, máš prostor. To nebylo myšleno ve smyslu, jako, že v životě jsi zbytečnej, ale že tvoje tvorba mi přijde zbytečná. Protože jestli jsem viděla dvě, tři tvoje videa předtím, až teďka jsem se na všechny podívala a Jako na všechny podívala, tak to si musela sledovat velice dlouho. Jakoby dvě hodinový videa, bane si kolikrát tři hodinu a hodinu a půl, kolikrát videa, to jsou třeba 3 hodiny, jenom za dvě videa, jakoby. A kolik jich strážce nádelů má, je opravdu hodně. Takže kolik času Staffy strávila tím, že shlédla všechny strážcova videa? Nemyslím si. Podle mě teďka tady Staffy lže. Který názory, se kterýma souhlasím, tak to ano, to je moje blbost, to se omlouvám, že jsem se špatně vyjádřila. Jo, protože tvoje videa jsem nějak extra nesledovala, protože jsem se o Adelu moc nezajímala. Jo, to prostě jenom jsem špatně vyjádřila. Jinak jako to, že se mi prostě nelíbily tvoje reakce, no tak prostě každý má jiný vkus. Jako to, jasný, podle mě je to normální a jako mě třeba jediný z reakčních kanálů, kdo se mi zamlouvá jako takhle, tak je asi Sibiřan, ale tak to už je prostě, jo, jako 100 lidí z toho chutí prostě. Takhle. Jaký je teda tvůj názor, pokud to viděla, na moji reakci na tebe? Na tvůj stream s Adelou? No tak tam jich bylo víc. Každopádně, když jsem viděla všechny ty videa, tak svým způsobem,
Já jsem pod ty videa i psala, myslím, akorát dvakrát se mi to neodeslalo, nevím proč. Já v podstatě se spoustu věcí souhlasím, protože moje vyjadřování tam bylo schválně jako daný tak, aby šlo slyšet. Jo. Takže pro čísla jsi to dělalo? Když teda tvoje vyjadřování bylo neže daný, ale prostě bylo tak, aby bylo slyšet za prvý, nebo jestli to strač nějak upravil, je dobře, že to upravil, aby to lidi slyšeli. Ale hra na čísla? Hra pro čísla? Jo, je pravda, že... Pošlo. No to já vím, to ale bylo účelově, bohužel. To už pro... A, takže ano, bylo to pro čísla, bylo to účelově, dobře, chápeme. Takže si prostě Adelu využila a teďka na ní zase pojedeš bomby. OK. Pak jako řekli. Ale říkám, já jsem člověk, který se vyjadřuje tak nějak svým stylem a ne vždycky je to pochopeno správně. A jak říkám, já prostě, co jsem viděla ostatní ty videa, tak... Takže teďka bude podporovat zloděj a lhář Pepek, jo? Dobře. Některýma názorama souhlasím, ale jako každý může mít na někoho názor. Souhlasím s Řepinou. Pokud ty si myslíš, že jsem svině, že jsem se na tom chtěla zviditelnit, tak jsem to mohla udělat jednodušejc a mohla jsem to udělat tak, že si dám veřejný profil a budu mít sledující. Víš, to je takový jako 101. Počkej. Stafy obhajovala a ať už žádný zvířátka neukončila, prý jenom zanedbala. Ježíši Maria, tady to tak na Ježíši Kriste. Ne. Adela je prostě ukončila svojí vlastní chybou. Ano, zanedbala je a díky tomu znežila ty zvířátka. Jinak ty kastry obhajuješ tím, že máš soukromý účet a že jsi to nedělala pro sledovanost právě proto, že máš soukromý účet. Já ti teďka tady něco řeknu, Stafy. I přesto, že máš soukromý účet, se dá stále kliknout na to požádat o sledování. Nebo jakoby prostě pošleš žádost o sledování a ty už potom jenom můžeš potvrdit. Takže tady to není absolutně žádný argument na to, že ty řekneš, že máš soukromý účet. To je taková blbost. Tohle to jsem ještě neslyšel. Ať je ten účet soukromý, ať je ten účet veřejný, stále se dá sledovat. Stále se dá kliknout na tlačítko sledovat. Jediný, co potom tady Stafy musí udělat, je to, že musí potvrdit ty žádosti o sledování. Takže ne, tady ten argument není argument. Jako... Já to nechám na divákách, až posoudí oni sami. Víš co, ty můžeš mít názor takový, že jsem se chtěla zviditelnit, ale proč bych měla soukromý profil? Nikdo, kdo tenkrát s ní chodil na streamy a chtěl se nějakým způsobem vytáhnout, za prvé to nepřiznal a za druhé měli veřejný profily, takže dostávali ty follow prostě. I když sice s ní chodili na stream třeba... Výmluvy na sázku, to cen experiment a pod, to tu týden, bylo. Týden, tak to follow, ahoj Martine. Tak to follow dostávali, ale já ten soukromý profil už mám dlouho, protože jsem se TikToku úplně vzdala. Kdyby se vzdala úplně TikToku, tak teďka tady momentálně nevysíláš u strážce na okýnku a nechodíš denně k lidem na okna. Kdyby si se vzdala TikToku, zase lež. A neměla jsem na to čas, protože jsem dostala... Neměla si na to čas, ale denně jsem tě viděl u někoho na okně minimálně 4 hodiny. Ta novou práci, která je náročnější a prostě neměla jsem na to čas. Takže pro mě to už bylo jenom vyloženě na koukání videí a ne na to, abych se zviditelnila. Jo. Kdybych se chtěla zviditelnit, tak si ten stream od to, teda tak si ten profil oddělám, že? A máme tady Martina Mekalofase, Lobotoma. Tak pojďme na to, pojďme na ty názory se podívat. Půl hodinky. Zdravíčko. No to je tady ten. To znělo úplně jak Amir, hej, poslouchej. Zdravíčko. No to je tady ten. Úplně jak Amir, úplně ale. Jsem si tady ten, no. Pepo, otázka na tebe. Ty jsi takhle o každý bývalý mluvil třeba měsíc zpětně jako a házal na ní špínu. O všech jako bývalých se takhle jako měl veřejně, aby si o nich takhle mluvil. Ne, já jsem na Adélu házel špínu před ní. Neházel, neděláš špínku. Nejsiš tady kvůli tomu, jo? Nejsiš kvůli tomu tady, aby si řekl, že kvůli tomu jsi měla, že jste měli nedoplatek za 2 měsíce 4 000, což je absolutní p***, že ona si ve 4 ráno dopouštěla vanu. Musíš poslouchat pořádně. 3 000, jo, jsem říkal, kdyby něco. Říkal jsi 4. Říkal jsi 4 000, opět lež. Ale jaký by vám to bylo, kdybyste lhali veřejně, jo? Připomeneme si tu hlášku ze začátku. Jo? Chápete? A už tady lže.
Dokonce ve dvou věcech. Taky si myslím, že říkal 4. Říkal 4 000. Takže, ale ne, už se v tom zamotáváš trošku, Pepino. Mě jenom trošku na tobě jako vadí, jo, ne, jako znám tě. A jako proč Pepe jede na Adelu? Protože Adela nese čísla a Pepe si nějakou dobu byl, takže lidi očekávají, co všechno z něj vyleze. Až Pepe řekne všechno, co by mohl říct, což on je chytrej tady v tom, on si to nechává pro sebe a pouští to postupně, aby si udržel sledovanost. Pepa tady to dělá jenom kvůli sledovanosti. Znám tě tady odsuť, ale jestli každý bývalý... To samý jako celý ten vztah z začátku byl kvůli sledovanosti. Už v tu chvíli, co k ní přišel, všechno nahrával, všechno dokumentoval. Jo, prostě dělal z něj ještě většího lobotoma. Jeho akce, které byly prostě ve finále ještě špatně, ale kdyby se to vzalo za ten správný konec, tak ty akce mohly dopadnout všechny dobře. Ale Pepe z ní prostě udělal ještě větší lobotomku, než Adela je. Děláš takovýhle peklo, tak se nedivím, že s tebou žádná nevydrží, ty. Já jsem to tady vysvětoval, asi se tady nebyl. Asi jsem tady byl, jo, říkal jsi 4 000 za 2 měsíce. Za prvý, žádnej majitel bytu ti nedá vyúčtování za dva měsíce, když tam bydlel. Maximálně ti udělá vodečet a dá ti nějakou orientační částku, kterou zaplatit. Nebo si nechat skauce. Určitě si nedostal vyúčtování. Vyúčtování se dělá jednou ročně. Nemůžeš mít vyúčtování, který se dává, ano, jednou ročně. Tady musím s Martinem souhlasit, i přesto, že ho nemám rád. Ale ano, vyúčtování dostaneš jednou ročně. To, co platí Pepa, tedy 2000 a 2000, aby to byly 4 000, jsou zálohy. Jo, takže Pepe tady opět lhal, lež mu bohužel nedošla moc daleko, tak už to prostě se lží bývá. Bohužel prostě lež má krátké nohy a někdy doběhne ještě dál, než jsme čekali. Ale Pepa lhát neumí a vždycky se zamotá do vlastní lži. Do vlastních lží a do vlastní lži. A dostáváte zálohy, vlastně, které musíte zaplatit. To je 2000 a pak vlastně 12x prostě zaplatíte zálohu a pak vám přijde vyúčtování, kde vám buď to peníze vrací, anebo platíte přeplatek. A já nevěřím tomu, že by Adela udělala přeplatek za 2 měsíce, když tam bydlela 1 měsíc, to je jedna věc, na 4 000 za vodu. To je taková blbost. To je, to napouštěla nikomu bazény, ne? Tak 50 kubíkový ale. Plavecký bazén by musela napouštět, aby měla tak velký přeplatek, jo. Vyúčtování se dělá jednou ročně. Mám tam napsanou tu vodu a veškerý ty náklady. Ano, to je ale záloha. Voda, elektřina, plyn, komunál, dejme tomu, jestli to máš v tom, nebo prostě pak si ještě jednou ročně platí třeba výtahy a osvětlení v bytovce a tak dále a tak dále a tak dále, ale to si nemyslím, že v takhle malém baráku, když vlastně asi jo. Nevím, jestli tam mají výtah, asi ne, nemají, protože tam jsou schody. Takže tam výtah se platit nebude, ale to jsou zálohy, to není vyúčtování a Adeli přeplatek za 2 měsíce, když tam bydlela měsíc. Bydlela tam měsíc, ne? Jenom měsíc. Rozepřed. Takže byste měli nedoplatek 4 000. Ty Pepo, já jsem měl nedoplatek 2 000 a to jsem měl kurvu za rok. Neříkej, že ve dvou lidech uděláte, nebo že Adela sama udělá 4 000 za 2 měsíce. Ravina. Tak třeba to napouštěla 3. To je jedno, dobrý, nic se hledá. Ale mám otázku i na tebe. Možná trošku Povídej. Osobní. Pepe se radši odpojil. Ale když tak nemusíš odpovídat. Osobní asi to jako nepůjde, ale dobře. Můžeš to zkusit. Asi zeptám se, ty... Jak by vám bylo, kdybyste lhali veřejně? Ty seš někde zaměstnaný, máš práci, nebo studuješ, nebo co děláš? Bez vyjádření, bez komentáře. To si myslím, že je strážcová věc, tady se strážce zastanu. Myslím si, že to je jeho věc, kdo co dělá. Je to pouze jeho soukromí a myslím si, že by se nemělo takhle vytahovat. Takže právě proto jsem se rozhodl, že strážce nikdy neuvěřením. Z komentáře, protože já ti něco řeknu. Mně přijde, že ty žiješ jenom sadeli. Ty žiješ jenom sadeli, ty děláš 4 videa denně. Respektuji tvůj názor, no, ale věc nebo ne. 6 ráno, dělám... 8 ráno, v 10 dopoledne, ve 12. Tak pustíš mě ke slovu, nebo jakoby pojedeš si sile. Tam úplně na práci nezbývá čas, myslím. Tak dobře, tam... no, Melonkové, lituju, ale člověk mě asi nechce pustit ke slovu, takže nedá se nic dělat. Lofasi, můžu mluvit, nebo budeš držet chvilku? Povídej, já to jsem jenom chtěl říct. No povídej, já se snažím povídat, když tady mluvíš přeze mě. Tak říkám, dělám i jiné věci mimo Adelu, dělal jsem je i předtím, jsem vůbec byl na YouTube, nevím, pokud mě sleduješ, ale jsem na YouTube zhruba asi 3/4 roku. To je pravda a strážce dělalo předtím reakce na různé věci, ať to bylo Red Face, ať to byl Clash, ať to byl Bear, ať to byla Sugar Danny, ať to byl Kuběnka, ať to byly další věci, dokonce udělal reakce i na Sibiřana. Myslím si, že udělal reakci na Sibiřana.
A pak se chytla Adela, protože Adela prostě nejvíc táhla jeho kanál, tak teďka točí na Adelu, jakoby, why not? Jo, ať si dělá každý, co chce. Jako, počkáme se tady, co tady Martin ještě dořekne. Ne, jenom, že jako, co, tak jako pracující člověk nestihne asi to, co ty na tom YouTube, jo, tak můj názor. Tak Jako vím, počkej, že počkej. těch reakčních kanálů je víc, jo, jako je Fede, jako je Kopačka, ale každý má tak jedno video denně, jednou za 2 dny. Ty máš 4 videa denně. Já si myslím, že to úplně jako Takže nemůže můžu mluvit, korespondovat nebo s zase pojedeš prací. si v monolog? Povídej, povídej. Tak No prosím, Martin, do mě nejel bomby, to se divím. povídej, tak se musíš pustit ke slovu. Vydávám 2 videa denně, zhruba v průměru třeba hodinové. Víš, kolik má den hodin? 8,80. Určitě. Jo, určitě má den 8,80 hodin. Věřím tomu. No tak jako vím to, Počítej. no. Dokázal jsi spočítat, že Pepa očividně napustil 4 bazény a že ten nedoplatek nesedí, ale nedokážeš spočítat, že já stíhám dvě videa denně. Neutoč na mě, neutoč na mě. Já vím, že děláš tak 2 videa denně. Já. Nějaký čas ti musí zabrat to sestříhat, nějaký čas ti musí zabrat to editovat. Já jakoby jsem u Strájce v těch videích neviděl moc střihů a nikdy jsem tam neviděl efekty. Jako třeba tam mívám já, třeba tady ten, nebo prostě tenhle, že jo, nebo prostě posouvání kamery, jakoby dopředu, dozadu, jo, do strany, doleva, doprava, nahoru, dolů, chápeš, prostě neviděl jsem tady to nikdy. Neviděl jsem tady to nikdy u Strážce, takže si myslím, že on těm videím, tom editu nevěnuje tolik toho času. Jo, tady si myslím, že Martin celkem narazil, tady podle mě mele kraviny. Strážce, jestli vydává 4 videa denně, tak je to smutný na jednu stranu, na druhou stranu, ať si dělá, co chce. Ale myslím si, že nad tím tráví tak, nevím, natočit hodinový video, tak dobrý, tak to už máš 1 hodinu času. Vložit to do programu, projet to, zkontrolovat chyby, máš tak 1,5 hodinu, to jsou 2,5 hodiny. Ověřit si nějaké informace, což Strážce taky moc nedělá, takže stále 2,5 hodiny. Vystřídat prostý slova, že jo, dejme tomu furt 2,5 hodiny, plus upload, jestliže má rychlejší internet a to video má kolem 20 GB, tak si myslím, že tak do 5 až 8 minut by to měl mít nahraný. Nebo do 2 až 5 minut, protože já 20 GB video nahrávám 5 minut, ani ne. Pokud to video má víc, samozřejmě, tak delší dobu, ale nemyslím si, že by to byla určitě třeba nějaká hodina nebo takhle, to by musel mít hodně pomalý internet v dnešní době. Takže si myslím, že Strájce na tom tráví tak, pokud to jsou 2 videa, tak 4-5 hodin maximálně. Já si myslím, že ty na tom YouTube jedeš 16 hodin denně třeba. 16 hodin denně. Ty krásu, to je reálný? To je reálný? Chápeš, staneš, jedeš YouTube, jdeš se vyspat na 8 hodin, staneš, jedeš YouTube, jakoby. Kravina. To je kravina. To je za mě, to je blbost. To je za mě blbost. Můj názor. Viděl jsi nějaké moje video? No, Řekni mi jako odhadem, úplně ne, kolik že ti by mě přijde... zajímal, ale viděl, no. Řekni mi odhadem, kolik ti přijde, že strávím na střihu jednoho videa. Dobrý, děláš to Vidíš jako tam třeba reakci, nějaké, jakože... každý tvoje video má tak hodinu, hodinu půl, jak některý míň. Vidíš tam jakoby třeba No. nějaké efekty, nebo nějaké titulky, nebo jakoby nějaké prostě věci, které To je jedno, zabírají jakoby tam čas. mluví efekta o titulkách, ale máš tak 3 videa denně, po hodině, to jsou 3 hodiny, tak hodinu trvá Ano. nahrávání, no tak 10 hodin. Hodinu trvá nahrávání. Jestli to máš z vlastní zkušenosti, tak to máš sakra pomalej internet. 10 hodin na tom YouTube Hodinu trvá strávíš. nahrávání, tak to asi nemáš moc rychle internet teda. Jestli hodinu nahráváš video. No. To jako nevím, to máš slabší internet. Souhlasím, to musí mít mega pomalý internet, tak 30 megabitů za sekundu, maximálně. Dobře, kolik času teda trávíš na déle? Můžeš to tak spočítat? To záleží, jaké video. Počkej, tady se Martin vlastně pomaličku. Takže ty nahráváš na Karmy, Martine, ty na účet Karma si tě vezme, nahráváš hodinu jedno video. A jestli když si vezmu, že ty videa mají třeba kolikrát jenom 10 minut, tak je to dost ubohý, jakoby. Nějaké informace zjišťuju, odepisu na komentáře, tohoto, tamhleto, třeba zhruba v průměru, samozřejmě jsou dny, že jo, kdy nestíhám třeba ani, ale v průměru třeba 3-4 hodiny. A video Tak odpovídalo. denně. Podle mě je tak 4-5 hodin. Ale strážce aspoň dělá kvalitní práci. Adéla jako dělá Takže jako, kvalitní počkej, práci. lofas. Počkej, jako Adela dělá kvalitní práci, jo. Ježíš Pepo, prosím tě, před chvilkou jsi říkal, že jaký by to bylo lhát veřejně, nebo prostě jo, něco v tom smyslu. Proč to zase děláš? Proč zase lžeš? Jestliže strážce podniká, nebo jestliže chodí do nějaký práce, je to pouze jeho věc, ať si to dělá. Proč by to dělat nemohl? Protože to může dělat, tak to dělá, pokud mu to vynáší a je spokojený. Why not?
Co se tedy do toho plete nějaká práce, Martine? Ježíš, závidíš mu tu práci, že ty si o svoji práci přišel, protože si nachlastal, nadýchal? Nebo já nevím, prostě. Jo, jako ale... nevím, prostě to je taková blbost, já se prostě toho strajce tady zastat musím, prostě musím. Počkej, ještě můžu teďka... Popo, já myslím, že ty po práci asi ne, no, povrdej. To si myslím taky, to s Martinem zase tady souhlasím, Pepa práce Kuba kopačka práce jakoby... Když si to myslíte, tak si to myslíte a někdo si myslí správně, někdo si myslí špatně, jakoby. Jo, je to pouze věc názoru a na to, z jakého úhlu pohledu na to koukáte. Takže ty jsi teda na straně Adély a tady psal, že jí posíláš dárky. Odpovídá. Já jsem se přišel zeptat jako vás obou, jo, takhle jako... Ne, tak já se ptám tebe. Adela, ty jsi teda na straně Adély a posíláš jí dárky. Já nejsem na straně Adély. Já jsem Adély i do očí, nebo ne do očí, já jsem i Adély řekl, že Adély je jo, ona to vzala ode mě. Posílal jsi jí dárky nebo neposílal? Ano. Ano, posílej každý den je v top pěti nejlepších přispěvatelů nebo donatorů Shopaholic Adély. Z jakého důvodu? Protože můžu. Ježiš, protože můžu. Chlastám, protože můžu chlastat. Beru zakázané látky, protože můžu brát zakázané látky a kupuje si to všechno za svý. Ale spousta lidí to nechápe. Protože... No, spousta lidí nechápe, jak jsem mohl chodit s Adélou třeba, Pepo. Že můžu. Teďka nám tady hejtuje... I když já už to chápu. Přišlo lobo tom, jak ona. Pepo, a odpovíš mi třema slovama. Čiže můžeš. Ano, můžeš. No, jsou to tvoje peníze. Ano, můžu, jsou dvě slova, promiň. Ano, jsou to moje peníze a můžu. Jakoby. Počkej, proč je třeba nepošleš na charitu a proč je posíláš Adéle? Třeba, příklad. Ty posíláš nějaký peníze z toho, co vyděláš na YouTube na Adéle na charitu? Bože, odpověď otázkou není odpověď, ale vyhnutí se odpovědi. Takže Martin, no Martine, u tebe by se dalo dost lehce polemizovat o tom, jestli ty peníze jsou tvoje nebo nejsou. Nebo jestli nejsou třeba z nějaké zakázané činnosti protiprávní třeba. Když jsi tady třeba nedávno, nebo minulý rok, nebo předminulý rok, teďka, asi minulý to bylo. Tady prodával boty, co si ukradl v práci a trička, prodával to v hospodě. A potom přes kamarádku v nakladně, přes svoji kámošku, přes vlastně její bazar, nebo jakoby Facebook Marketplace, takhle, pardon, mluvá se Facebook Marketplace, kde potom si ještě do skupiny posílal fotky, haha, už mám zase na coiny, haha, mám na chatu, haha, takhle. Ty si okrádal svého zaměstnavatele a minimálně jakoby obchod, který dovážel do jiných těch, takže by se tady dalo lehce polemizovat o tom, jestli ty peníze jsou vlastně jakoby z legální činnosti. Každopádně odpověď a ty někoho přispíváš, já si myslím, že strážce si může dělat se svýma penězma z YouTube co chce. On se nezavázal tím, nebo neslíbil to, nebo neřekl to, že peníze z kontentu Shopaholic Adély bude posílat na dobrou věc. Já je posílat nemůžu, protože mám demonetizovaný celý kanál, ale dělal jsem to. Kdo by tady to chtěl vidět, tak se můžete podívat, je to v sekci live, je to končím z YouTube, je to někde v půlce toho videa, tam je vidět, kolik se kde přispělo. Ano. A neudělal jsem to proto, abych tady se vyhypoval, nebo abych ukázal, jak jsem dobrý. Bylo to proto, protože jsem chtěl skončit z YouTube a chtěl jsem těm lidem dát aspoň dobrý pocit za to, že mě sledovali a za to, že sledovali moje videa a díky tomu vlastně, že sledovali ty reklamy, nebo vlastně museli sledovat ty reklamy a díky tomu se mohli přispět takovéhle věci. Vůbec to nebylo kvůli tomu, abych se tady vytáhnul, právě proto jsem neukázal kdo, co, ale kolik a kde. Jo. Já posílám jí peníze mimo Adélu na charitu. Ty se ptáš jako, proč se jako ptáš zrovna na nějakou charitu mě? Ty posíláš, ty posíláš z YouTube. Jinak. Špatně jsem to řekl. Neřeš charitu, jo? Proč peníze, které posíláš Adéle, třeba neinvestuješ tak, že si zajdeš se svojí ženou, pokud nějakou máš, třeba na večeři? Třeba. Ale to já zajdu, to nemám problém. Pár drobných zbyde, jo, tak to pošlo Adéle, proč ne? Dobře, tak jinak. Ještě jednou. Předpokládám, že prostě nejsi nějaký milionář, miliardář, nejsi prostě Andrej Babiš nebo něco takového, takže asi nemáš peněz na rozdávání, řekněme, dobře? Prostě já tady vidím jistý alpinismus, Martine. Nebudem se přece tady nalhávat, ne, já v tom prostě vidím alpinismus. Tak proč ty peníze? Ze spodu nahoru, alpinismus. Peníze, které těžce vyděláváš, posíláš člověkovi, se kterým v mnoha ohledech očividně nesouhlasíš. Proč takového člověka podporuješ?
Těch lidí, se kterýma tady nesouhlasím. Uvědomuj si to, že Adela funguje díky tobě, hlavně. No, tak s tím zase nesouhlasím, ale i díky tobě, ne hlavně díky tobě, ale i díky tobě, přispíváš k tomu. Ano, přispívá k tomu. Taky jsem jí poslal 4 donuty v hodnotě 120 coinů, protože Adela mi taky na streamu naházela 120 coinů a radši to vrátím, než abych někde poslouchal, že mě podpořila Shopolik Adel a že díky ní si můžu koupit rohlíky s paštikou. Každopádně, ať bych to udělal, jak jsem to udělal, tak jsem jí poslal a zase jsem poslouchal, že jsem Adelu podpořil a že jsem její dobrý kamarád a tak dále, a tak dále, a tak dále. Ověřujte si informace, prosím, děkujeme. Kvůli lidem si ty. Tak ať funguje? Tak, pane, se teďka protiřečíš. Souhlasím se trajcem. Nebo proč podporuješ někdo? Pepe, ty se nevyjádřuj, ježišmarja. Ty, nevím, proč tam vůbec, co tam vůbec Pepa dělá, jako, proč tam je? Sbírá coiny, nemá na rohlíky s paštikou? Potřebuje na cigarety? Můžu mít názor, že jde. Jsem to řekl i Adel, když byla u mě na streamu, byla v chatu. Já jsem jí jasně řekl, Adel, na tebe mám svůj názor, ty seš jde. Ale to, co se proti tobě jede, s tím nesouhlasím. Takhle jsem jí to řekl. A otázka, tvoje otázka na to, proč já jí posílám peníze, protože můžu. Rekapitulace, takže. Martin hájil Adelu i v tom, že znežila zvířata. On na streamu jednou řekl, já bohužel jsem to nestihl nahrát a spousta lidí kolem mě to taky nestihl nahrát, protože nikdo nečekal, že tady to řekne. Ale řekl, že svého králíka klidně teďka může jít a vyhodit z druhého patra na silnici a pak si ho upít z pekáči. Králíka, který ho má doma jako domácího mazlíčka. A je tady dalších jako pár věcí, který prostě to Martiny tady v tom prostě chránil, hájil, ale už mu asi nedotýká to, nebo nedotejká to, že to jsou domácí mazlíci. Jsou to mazlíci, který si hýčkáme, který jsou prostě členové rodiny a že takovýmhle způsobem je znežít a pohodit k popelnici, což je i proti vyhlášce v Praze a je to humus. Proč prostě tady to bylo a proč se to stalo? Ano, na to je spousta reakcí. Adela, nebo Shopaholic Adel, nebo Fashion Adel, nebo jaký prostě budeme nazývat, prostě Adela, tak se k některým těm reakcím vybízí. Ano, neříkám to, že někdo nahrává prostě streamy, kde nic není, nic zajímavého a dělá na to reakce. Celer Briketa to krásně vzal za jinou stránku, dělá reakce na streamy, kde se to u toho fakt perfektně baví a dělá reakce na hauly, u kterých se baví ještě víc. Mě ty jeho videa baví, já se u toho zasměju, má skvělý názory, má dobrý humor, proč ne? Jo, takže jakoby je to jedno s druhým prostě. Adela něco udělá, vyvolá ku akci a akce vydělá, většinou vyvolává reakci, Martine. Je to akce a reakce. Bez toho by nefungovalo skoro nic. Ty si Adela řekl, že jde že ze spousta věcama nesouhlasíš, ale protože reakční kanály jako já ani dělají prostě nějaké videa tohleto, tak z toho důvodu ji stejně podporuješ. Ano. Ty kráso. Takže on vlastně nesouhlasí s tím, co dělají reakční kanály. A ona vlastně myslí si o ní, že je to lobotomka a no, Martine, a právě protože se na ní dělají reakce, jako se dělají na Sugar Danny, jako se dělají na ostatní kanály, na ostatní lidi, co jsou nějakým způsobem bizardní, tak ty ji v tom budeš podporovat, takže jakoby to je taková cena útěchy, dejme tomu, jo, prostě strach z internetu udělal video na Adelu, bim, 10 růžiček, Kopačka udělal video na Adelu, bim, 15 růžiček, Fedet udělal video na Adelu, bim, Koržíka. Takhle to funguje, takhle funguje Martin, aha. Dobře, takže vlastně on jí na jednu stranu pomluvá, na druhou stranu jí prostě jakoby potom jí leze do a potom jakoby zase na druhou stranu jí podporuje, ale zase si myslí jako, že to je lobotom. Hej, kámo, na čem jedeš? Neptám se jako, že mě to zajímá, zajímá mě to, chci to taky, protože to musí být strašně dobrá látka zakázaná nějaká, asi. Tím neříkám jako, že něco taky obereš, ale vypadá to tak. Protože můžu. Dobře, děkuji Fasi za tvůj čas. Ještě děkuji se tě zeptám, proč myslíš, že Adela má 20 000 klidnutí? Myslíš, že to jsou všechno fanoušci? Na videích? Vy živíte vy všichni, vy pochopte, že ji živíte, živí její hejtří. Chápu, že tam jako slušné chování, ale měl bys se pustit ke slovu, protože když budeme skáčet... Lofasi, nemůžeš srovnávat někoho, kdo ji sleduje a třeba ji nemá rád se člověkem, který finančně podporuje. To přeci jakoby není stejné měřítko. Ale vy ji vlastně v závěru taky podporujete. Ty děláš sledovanost, ty na ní reaguješ, ty ji dáváš do podvědomí lidí. A těch 20 000 klidnutí, který ona má na videích, jsou většinou hejtří. Takže vy ji živíte. Vy jste takže... ti, co ji živí. Jo, mých pár růžiček je kapka v moři proti tomu, co děláte vy a vy ty peníze dáváte.
Takže já vlastně udělám reakci, udělám jí nějakou pozornost, slávu tohleto a pak přijdou lidi jako ty a pošlou jí prachy. Dobře. No já jí pošlu. Děkuji za pozornost. Děkuji moc. Dobře, dobře. Děkuji, Fasi. Bylo to výživný, Melonkové. Tak dobře, tak tomu bych se asi nějakým způsobem vyjádřil. V podstatě teďka tady říká Martin, tak je to, pan Lofas, tak je to, že vlastně tím, že děláme reakce, takže jí vlastně nějakým způsobem živíme a že jí ty peníze dáváme. Ne. Ne. Je to o tom, co lidi vyhledávají a o tom, co lidi chtějí sledovat. Kdyby lidi nechtěli sledovat Chopaholic Adele, tak nejsou reakční kanály, který by na to reagovali, protože by to nikdo nesledoval, čili by bylo zbytečný o tom točit. To je první věc. Další věc. Ty lidi, kteří chtějí Adelu sledovat, a Adela zrovna momentálně třeba není na streamu, tak ji vyhledávají pomocí reakčních kanálů, pomocí nějakých kanálů, který zveřejňují záznamy ze streamu a tak dále a tak dále a tak dále. A vlastně a šíří vlastně jakoby, ne, že to povědomí, ale šíří prostě jakoby to, co Adela dělala, i když to kolikrát je mnohdy nudný a nezajímavý. Ale zásadní problém tady toho je, že Martin si myslí, že každý reakční video přitáhne tisíce lidí na Adeli stream. To je hloupost. To je hrozná hloupost. Protože 99, možná 95% všech lidí, co sledují tady ty videa, ať jak u strážce internetu, ať u mě, ať u Fededa, ať u celé rubriky, ať u Vladěny, ať u Neřáda třeba, ať dejme tomu u Jakub videos, Jakub reakce nebo nějak takhle, fakt má dobrý videa, má málo sledujících, ale má ty videa mají dosahy prostě před 10 000, prostě má dobrý názory, líbí se mi to. Tak tady ty všichni, co udělali to video, tak těm lidem chodí 98% všech lidí, kteří Adelu už dávno sledují a dávno o ní vědí. Ale ano, může se stát to, že na video narazí někdo, kdo o Adele ještě neví. O čem silně pochybuju, že by tady nebyl někdo, kdo by o Adele nevěděl, ale třeba se na to jenom podívá, protože se třeba nudí. A možná zabrousí i na její stream. To jsou 2% lidí. Takže ano. Tím, že, ale ještě tady jedna věc, tím, že vlastně my uděláme reakci a ten člověk vidí tu reakci u toho člověka, ať u kohokoliv, co zmiňovaný, ať u kohokoliv jiného dalšího, tak ten člověk vidí tu reakci, co Adela udělala, co udělala špatně, jak ten člověk na to reagoval. A jestliže se rozhodne jít za Adelou, tak už tam půjde s tím, že ví, co Adela udělala. Takže ne, ono to má svůj smysl. Ono to má svůj smysl, kdyby se Adela k reakcím nevybízela a kdyby to lidi nechtěli sledovat, reakce na Adelu nejsou. Neděláme to jenom my reakční kanály, dělají to i lidi, co to sledují. Ať hejtři, ať podporovatelé, ať lidem, co je to u Adele, ale sledují to jenom protože se nudí, tak tady to je věc ne jednotlivců, jakožto třeba reakčních kanálů, ale celků. Takže jako celek to musíte brát. Ne, Martine, ne, to, že natočí strážce internetu reakci, tak to neznamená, že jako kdyby takhle přišel Kadele a tak se jí dal na ruku peníze. To je blbost, to je prostě blbost. Jediný, kdo jí fakt dává peníze, je člověk, který denně posílá růžičky, coiny a bla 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 bla. Ty dáváš peníze. Ty dáváš peníze, jsi zrzelej, že Adela tě nechce do svého života, že tě streamoval si s ní zase několikrát, chtěl si vyměnit baterku v autě a tak dále. Ježíš Maria, tady je takových věcí a tyjo, má to 36 teďka minut a my jsme na 14 minutách. Měl bych do toho míň zasahovat, takže si připravte dalších asi tak hodinu času. Pokračujem. Jo, jakože za mě to bylo dobrý. Dozvěděl jsem se aspoň nějaké informace. Napište, jak se vám to líbilo, váš názor. Jo, jakože já to respektuju, jakože víš co, jsou to jeho peníze, ale moc nechápu člověka, který jí nadává. A nesouhlasí s ní v mnoha věcech, že stejně vytáhne peněženku a pošle nějaké dárky, ale očividně třeba v jeho vesmíru, v jeho hlavě to samozřejmě dává smysl. A krásně řečeno, v jeho vesmíru, v jeho hlavě, jo. Martin má trošku ten svět jinak, no. Ale jakoby, nevím, je moc, nebo víš, máš prostor, vítej tady u nás. Další lobotom? Klubíku. Pět minut slávy mi je úplně u zadku. Já chci jenom tady Pepu. Pepu doháníme už od minulého úterý. Chceme ty věci. Kde jsou ty věci? O, bacha, ukradené věci Adély, jak jsem řekl, Adela je v p***. A Pepe je zlo***. Já už jsem se k tomu vyjadřoval. Ne, nevyjadřil se k tomu nijak. Vždyť
vždycky obklikou. Adéle, jsem se k tomu vyjadřoval. Ona ti to vysvětlí. Ty věci nevysvětlí. Kde jsou ty věci? Ještě si neodpověděl. Jasnou odpověď. Jsou já věci. Jsem to tady odpovídal už. Já se tě ptám, kde jsou? Mám je uskladněný. Kde přesně jsou? Pepo, podám na tebe trestní oznámení. Jestli v tom je tvoje rodina, podáme i na rodinu trestní oznámení. Je ti to jasné? Ješ. A podej trestní oznámení. A tady lidi v tom v těch komentářích vědí. Někteří lidi vědí, kdo já jsem a koho já mám za sebou. Takže Pepo, dobrovolně ti říkám a prosím tě. A já ti dobrovolně říkám a prosím tě, běž na normálně, to kde jsou ty věci? Zadržíš tady postižený holce věci, přijde ti to jako normální? Řeknu to znova a ještě jednou. Pepo, ty, jak jsi řekl na začátku, jak byste se cítili, kdybyste takhle lhali veřejně? Opět tady zase lžeš, no, vedlejší věc. No, pokračuj. Já ti říkám. Její věci, které si koupila ještě než ty si se k ní přifařil. Já ti říkám. Jo, Adéla není postižena. Adéla není postižena. Běž to nahlásit. No půjde. A neser si do toho. Že půjde. Pepiku. No tak běž, to je celý, co se k tomu vyjádřím. Takže paní sousedka mi řekla, kdo tě stěhoval a kam jste ty věci odvezli. Tak si píš, že my to opravdu dotáhneme do konce. Ne jako ty slepičky, který si tady zakopal někam a vyhrožuješ jim a podobně. Jo, tady někdo ví informace, které jsou pravdivé, tady to můžu potvrdit. Bohužel neřeknu, o koho se jedná. Zase je to kvůli ochraně těch lidí a ochraně vlastně před Pepou a tak dále a tak dále. Takže ano, Pepa umí dobře vyhrožovat, víme to už od té slečny z té facebookové stránky, kde vlastně ani nevím, jak to dopadlo. Takže když se někdo víte, tak mi to napište do komentářů. Taky jsem tady vám, co mě sledujete, vytvořil písničku, kterou zaspívala AI. Tak se na ní můžete potom podívat, bude v popisku videa. Je to pro vás, text jsem složil sám a chtěl jsem, aby to bylo něco speciálního a musím říct jako i za sebe, že se to povedlo i přes to, že to zpívá AI. Má to hype, má to drive, takže naběhněte do popisku videa a pusťte si něco, co jsem vytvořil pro vás. Děkuju. Já se tě skrčku nebojím, ty mi nešáháš ani po paty. Dobře, tak... Jo, sebral si věci, které si na který ty nemáš absolutně nárok. Ta holka já si mě nesebral, ona si je nevzala. Ne, a já teď tam nemám nějak žádný možnosti kvůli ní. Od úterý jste komunikovala, ty, že pro ty věci chce jet, vůbec nemluv. Teď mluvím, já od úterý jste komunikovala. Podat prosím oznámení a nemal tady blbosti, jo? Skrčku mrňavej, bože. Takže jako vidíte si taková tisková mluvčí Adély, má to správně. Naschle. A běž ne, to podat to trestně. Já ti říkám jenom, jak tohle to dopadne. Jak to dopadne? Dopadne to tak, že pokud Adela bude chtít zpátky věci, tak oni budou chtít doklady o zaplacení, záruky a takový ty věci, aby to mohlo být legálně, správně, aby se to vůbec mohlo stát. O čemž silně pochybuju, že shopaholik Adel má. Možná to najde některý ze svých stovek krabic, možná, možná ne, možná jo, ale ano, nemám rád zloděje a Pepa jí ty věci nevydal a nedal jí je, takže Adela byla okradená jejím bývalým partnerem, opět u rozchodu byla policie, která bohužel na základě zjištěných informací nemohla nic udělat. Já jsem u toho byl, chtěl jsem tam nějaký ten hrotíček, proto jsem říkal Adele, že tam má nějaký papíry a takhle, aby se tam pohádali. To se bohužel nestalo, tak jsem si jenom vysmál, ale ano, na jednu stranu je to opravdu tak, že Pepa ji okrad, takže Pepo si zloděj prostě. Ano, já se na to těším, protože pokud něco ona bude zkoušet, tak si nemyslím, že na tom bude moc dobře. Co prosím, Pepi, ty pardon. Chceš vyhrožovat? Sednu do auta, přijedu, kde seš, řekni mi to teď hned, dělej. Ne, protože ona má taky vroubky. Ale mě nezajímá, co ona má za vroubky. Ty tady taháš ze ženských peníze, ty tady veřejně si tady brečánkuješ a já nevím, co všechno. Nový slovo, brečánkuješ. Dobrý, píšu si do slovníku. Ty jsi největší a hnu společnosti. Ženská si po tebe kolo neopře, pochopíš to, včera, co jsi dal na Facebook, ty si myslíš, že si tím někoho jako
srdíčko někomu si tím za to, jako za srdíčko a je chudáček Pepíček, teď si ho vezmu domů. Ne, všichni se ti smáli, jen si se snažím. A ty poníženě si běžel ráno a smazal si ten příspěvek, co si přidal, protože jsi si myslel, že všichni poběží ti tady házet kojiny. Tady mi asi něco uteklo, prosím pěkně, poslat mi to na můj Instagram, který je opět v popisku videa. Jestli to někdo máte, prosím, rád bych se na to podíval, já jsem to ještě neviděl, za stolik Pepu nesleduju, ale tady mi něco uteklo a strašně to chci vidět. Ty šaku jeden. Můžu otázku? No. Názor na Pepu asi jakoby chápeme tvůj, to já jsme pochopili. Moje otázka je, jaký je tvůj názor a postoj k Adéle? Až budeš mluvit s Adélou v soukromí. Tak... Můžeš mi odpovědět? Děkuji za otázku, jakoby položil jsem otázku na tebe, děkuji. No, já jsem... Ale jako ty komentáře jsou fakt hnusný, jak to bylo, ať to bylo na Martina, ať to bylo na tu Staffy, nebo jak se jmenuje, ať je to na Evku, tak ty komentáře jsou hrozný. Jo, vy co to píšete? Zamyslete se někdy sami nad sebou, prosím. Dostala taky otázku, já jsem tady taky položila otázku, nikdo jste se nezastal. Ale jelikož si neumí chovat. Tak dobře, tak je mi líto tím pádem, pokud nechceme nějak debatovat slušně, tak jakoby. Děkuji, tak nic. Tyjo, děkuji za ty dárky. Na no, já melonkové. Nerad někoho odpojuju, ale když očividně jakoby mě neposlouchá moc tady, co říkám a jede si svoje, tak to je samozřejmě. Tvoje a to je všechno. Tak, teď se tady podíváme na záznam streamu, protože mezi tím, co streamoval strážce s Pepkem, tak streamoval i Dominik, Adeli za stánce a teď se tady podívat na ještě větší dávku lobotomie. Jdeme na to. Jenom že tam furt mělo tam jdeš. To zase bude stříhání těch zprostých slov. Já jsem si svoje vyslechla a už to nebudu řešit, mě jsou prd. Jako já tam nepůjdem, pokud ono. Já tam nepůjdem, pokud... Já jsem ti to přišla říct z toho důvodu, že prostě stejně by tu tady přišel někdo napsat, tak jenom ať to víš. Ale oni mi tu píšu, oni mi tu píšu, že ma čaká ono na okně. Ja ho mám na háku, pokiaľ má tu ponožku ono zle ostrihnutú na ksichte, tak ja sa s ním baviť nebudem. Lofasi, ty si to ako pochopil, co tam rozjel? Čo? Ja sa ptám Lofasa. Ja neviem, ako mne to tu ľudia iba chodia hovoriť, že čo sa tam deje, takže mne to je jedno. No, jako já nepotřebuji říkat, co se tam... Nemám koule, Nikolka, nemám gule, predstav si, nemám vůbec. Já jsem ti to akorát přišla oznámit, že tě tam schlání, to je všechno. To tam hlavně nebyl, když jsi byla na okně. No, to je, on tam na mě rozjel úplně, já vůbec nechápu, kde bere ty informace. Jako on mi tam tvrdil, že mě Adéla zablokovala, přitom to není pravda. Ano, kolikrát, to je jeden z problémů, který se strážcem mám, ať to jsou jakoby zbytečný útoky na mě, zbytečný vyloženě, tak je to takovýhle to neověřování si informací, který prostě vypustí, jakoby se nechumelilo a to je věc, která mi jako trošku vadí. A ne, vadí mi hodně. Vadí mi hodně, že si ty věci neuvěřuje a když jsem se ho tam byl opravdu zeptat jakoby na to, kde vzal informaci, spíš dezinformaci o tom, že jsem měl udělat rozhovor s Pepkem za to, že stáhnu trestní oznámení na Adélu, tak mi strážce na YouTube v live odpověděl, že Pepa říkal. A to je věc, která mi fakt jako vadí. On věří největšímu lháři, nebo nevím, jestli mu věří, ale vypadá to tak, největšímu lháři tady zatím, co jsem na sociálních sítích viděl hnedka před Adélou. Ale jinak jako člověka... Neznám ho, nemůžu na něj říct vůbec nic. Vůbec nic, až na to, že mi vyhrožoval do chatu, to se na to taky jednou podíváme, ale... Prosím tě, v pohodě, jo? Já bych byl rád, kdyby si zakopal závažnou sekeru a já na to nemusel reagovat. Myslím si, že reakční kanály, řeknu malý reakční kanály, já jsem ještě menší než vy, než ty a Fedet a tak dále a tak dále. Myslím si, že bychom se měli spojit a myslím si, že bychom měli bojovat za stejnou věc společně a ne proti sobě pořád čít. Takže tímto nabízím mír, jak se říká. A mě to je jedno věc. Bylo to ostrý, no, protože už jsem se vytočila. On tam do mě měl fakt úplně sr... On ani jako, víš, prostě já jsem čekala nějaký otázky a tam v podstatě nic. Já jsem akorát řekla, jak to bylo. Jo, tam prostě říkám, teď mě ukáž, kolik lidí z těch, co streamovali kdy s Adélou, si nechali soukromý profil, aby nedostávali follow.
I když máš soukromý profil, pořád follow dostáváš. To znamená, že si je akorát maximálně musíš potvrdit a povolit jim, že tě můžou sledovat. To je tak neargument tady to, úplně mi vadí. Úplně mi to vadí tady to. To, že máš soukromý profil, neznamená, že ti lidi nemůžou sledovat. Můžou, jenom ty to musíš potvrdit. Takže za stream Adélu tam třeba měla 500 žádostí, jenom si je nepotvrdila, ale máš tam ty žádosti, můžeš je kdykoliv potvrdit. Takže tady prosím nelži, že soukromým profilem, díky soukromému profilu nemůžeš získávat sledující. Ty si je můžeš třeba potvrdit za měsíc, za dva. Takže ano, získáváš sledující, i když máš soukromý profil. Prostě málo, jestli 5 lidí ze 100. Mě nenechal ani domluvit, já jsem to viděla, no. Prostě ne, já jako nechápu, co z toho ty lidi mají. A já lituju, jsem k té Adéle šla, protože zbytečně tady tahle komedie akorát. Mě no, však já jsem obrovská celebrita. Počívaj, jakože Luca, já se už ani s tebou bavit nebudem, lebo jsem celebrita. Mě jediný, co vadí, že tam prostě lidi píšou o a všem možným. A to, že oni slovíčkaří a domýšlí si věci, to jako... Martin tady píše, já mám v celý hroty. Martin, který když vysílá, tak jede jenom hroty a vysílá s milionem, který je úplný lobotom, snad k lobotomu král, jakoby. Jo, všichni se obojí, v bytovce se obojí všichni důchodci, mají z něj strach, protože prostě se chová jak hovad. A ježišmarja, s takovýhlema se Martin paktuje. Martin, pokud na streamu nemá hroty, má tam 4 až 10 lidí, maximálně. Takže Martin tady píše, já mám v p***či celý hroty a přitom nemá. On jede každý den. Ale že se to dokáže vytočit? Já mám v p***či celý hroty. Aha, já si z toho robím p***. Aha, já mám obrovské exekucie. Nech si najde telefónne číslo exekutného správcu, nech mu zavolá, že som si kúpil lot za 2000 eur, že Adele posielal som darčeky za 200 eur. Mám pohode. Mám z toho som tam šiel. Ja som to poslouchala, no. Nevím, mne to přijde úplne zbytečný, ako hrotit kde jakýho človeka, co s ní kdy šiel na okno, ako. Akože, co... Je tvoja blbosť, hej, mohla si mať celebritu. Líbo... Strážce, jako otázka, jako proč podpolu Adélu, říkám, protože můžu. Aha. No ještě něco chceš slyšet? Ne, počúvaj, jako... Vieš čo ma najviac mrzí na tých ľuďoch, čo disujú Adélu? Všetci tvrdíte, že Adéla je že má detskú demenciu. Není. Počkaj, Lopas. Není, kdyby byla, tak nemá ani živnost, ježišmarja, je dospělá, jí 31 let, má občanku, je svéprávná, není to nemá prostě nějakého člověka, který by jí zastupoval, nemá žádného člověka, který by s ní chodil za ručičku, bože, není a není postižená, je to normální dospělý svéprávný člověk, který prostě má bože, já už tady to, ne, já tady to nedávám, prostě ona má občanku, ona má i živnost na sebe, tak mi neříkej, že je a že neví, co dělá, ví to velice dobře. Lopas, nechaj ma dohovorit tu myšlenku, prosím. Bože, ty no, jaj, ty kráso. Tak. Všetci tvrdíte, že je že má dětskou demenciu, dobre, tak to je presne to isté, ako keby ste sa smiali buď vozičkarovi. Ne dětskou demenciu, ale lehkou mozkovou retardaci. Autistovi. Alebo inak postihnutému človeku. To je presne to isté. Proste je to nechutné, je to zvrátené. A tam spieje celý tento skutečný svet. Áno. Hele, ty jsi tam nebyl, ale až se na mě úplně neměl odpovědi. Za prvý jsem se zeptal Pepi, jako jestli také do každý bývalky jako jel 2 měsíce v kuse, jako zpětně. Jo, to jako neměl odpověď. Pak tam plácal něco, že za 2 měsíce měli nedoplatek na vodě 4 000. Říkám, to jsem neměl ani jako čtyřčlenná rodina. Vy to máte ve 2 za 2 měsíce. No, on už neví, on se v tom zamotává v těch lyžích. On prostě, on je to. Jo, a když teda vypad na chvilku pryč, protože si asi potřebovala oddychnout, tak jsem se pustil do strážce, no. To je 19-letý cucák, který nemaká a živí ho jenom Adéla. Jo, on tady Adéla, jak byly ty největší hroty, jak by byly s Pepou na tom jednom okýnku.
Jo, vlastně tam byl Dominik. Tak on ještě v 6 ráno vydal video. On celou noc jel prostě to video, aby to mohl rychle vydat, aby rychle z toho byly peníze, aby byl první, který to vydá, aby z toho tekly peníze. A on ti řekne, že dává 2 videa, přitom tam jsou 4 z jednoho dne? Jasně, já to vím, ale já se s ním o tom nebudu, že jo, že má 4 videa denně, někdy 3, někdy 2, to je jedno, ale že jenom s Adély. A ještě se mě zeptá, jako proč já nedám ty prachy na charitu místo Adély. Říkám, a proč ty nedáš něco z toho YouTube na charitu teda? Co máš s Adély? On vůbec neměl odpověď, no až mě schodil, no. Já nevím, co to na to mám říct, asi mi budete muset pomoct v komentářích, děkuji. Jo, jak jsi to zjistil, Martine? Jo, kde máš ty informace, kde to je potvrzený, kde máš důkazy, a vlastně je to úplně jedno. Je to úplně jedno, i kdyby mu bylo 18, kdyby mu bylo 44, je to jedno, i kdyby žil jenom z YouTube, je to jedno. Je to jedno, pokud může, tak ano, přesně jak říkáš ty, protože můžu. Bude to dělat, protože to prostě dělat může a ty peníze z toho, jestliže ho uživí, tak jedině je dobře. Jestliže je strážce internetu, ty peníze z toho YouTube dokážou uživit, tak to dělá velice dobře. A já předtím smekám. Já předtím smekám, protože s 20 tisícema mít prostě peníze na celý měsíc a vyžít s tím, co ti YouTube dá a žít jenom z toho, tak je to krásný. Taky by jsem to chtěl. Taky by jsem to chtěl, ano. A kdyby řekl, že ne, tak kecám. A kdyby kdokoliv řekl, že to nechce, tak kecá. Protože to jsou... Tady si spousta lidí myslí, že to, je, že to jsou strašně jednoduše vydělané peníze. Nejsou. Nejsou to strašně jednoduše vydělané peníze, protože když točíte reakce, tak musíte počítat s tím, že to video bude mít životnost týden. Maximálně týden. Takže vy furt musíte hledat nový content. Furt. A právě proto točím i na jiné věci, než jenom na Adélu. Právě teď momentálně na tu skvadru Lobotomu. Protože chci, aby ty lidi si u mě zvykli i na něco jiného, než jenom na, nejenom na Adélu. A i když ty videa mají teďka 4 tisíce, neznamená to, že třeba za měsíc nebo za rok ty videa nebudou mít třeba 10 tisíc. A já chci dělat dobré věci. Chci odhalovat podvodníky, chci odhalovat zloděje a tak dále a tak dále. A budu se tady o nich bavit a prostě budu takovýhle videa dělat. Takže pokud mě ještě nesleduješ, tak mi hoď follow a dej si tam zvoneček, ať tě nic neuteče, ať tě neuteče premiéra. Nevím, já jsem teda viděla, že on, nebo slyšela jsem, že on údajně podniká, jako nevím, je mi to asi jedno, je mi ten člověk, víš co, jedno je mi to, ale mě prostě jenom vadí, že si někdo domýšlí věci, anebo si přidává věci, které vůbec nebyly řečeny. Ale to seš na TikToku, Stafy, to si zvykneš, to prostě, o mě se tady taky říká 69 věcí, no. A je z toho pravda ani jedna možná. To je asi ale to jedno... na co si nezvyknu, proto já nestreamuju. Já prostě nestreamuju. No já sama oni si hlavně všichni o mě myslí, jako... Ne, Stafy nestreamuje, to jenom chodí na okna, takže vlastně nestreamuje, jakoby. Není na streamu, když je na okně, tak vlastně nestreamuje. Streamuje někdo jiný. Vidí všechno, ale vy mě vidí úplnýho a já se jim právě směju. Jo, myslíš třeba 11 tvých prohřešků, co se týče řidičáku a bodu a tak dále? Martine, ty víš, že já vím. A víš, že já vím hodně. Takže ne všichni. Spousta lidí možná ano, ale co se týče mě a mého týmu, tak víme hodně o tobě. Hodně. Se tomuhle směju, proto na ty okna chodím. Proto k sobě tu Adélu vemu, aby si všichni mysleli, pak tam ke mně chodí. Ty podporuješ Adélu, no? Podporuju, no. Budeš to vypadat? Jo, mě baví, jak tam píšou, že si kvůli ní vzali půjčku, aby mohli poslat coiny. Já. Že ten strážce s tím Pepou, oni to berou vážně. Oni nepoznají, že je to ironie. Ano. Oni to prostě berou hrozně vážně. Wow. Nevím, no, nemám ráda, když se slovíčkaří, anebo si někdo domýšlí věci, prostě na to asi nejsem tady na tohle. O to mě úplně jedno, ale já to řeknu, a víš, jako vidíš to, on neměl odpovědi, on mě radši schodí z okna. Já ho nenechám domluvit, jo. Teď já jsem ho dával prostor. A když to nenechal domluvit, bože, ty vždycky, když se rozjedeš, tak jedeš to samý. A když už na streamu nemáš o čem mluvit, tak jedeš to samý každou hodinu. Vždycky první, jakoby začátkem hodiny to začne. Jedeš, žádná pravda kolem neexistuje, protože ty máš svoji pravdu, která je jenom jedna a ta jediná, a to je ta tvoje. A ačkoliv kdyby ti kdokoliv ukázal jakýkoliv důkaz a potrhnul ti to třeba, nevím, i s Písmem svatým a svatozářema, a kdyby přiletěli anděle, tak ty stejně budeš tvrdit, že to tak není, protože prostě ty si myslíš, že to je takhle, tak je to automaticky pravda.
nenechal se domluvit a pak, když nemáš o čem mluvit, tak vždycky začneš a jedeš tady to celý znova a znova a znova a znova a znova. Kolikrát se stalo to, že ti tam někdo dal přímý důkazy o tom, že něco neudělal a ty si stejně řekl, že to udělal. Jakoby, jo, to je prostě Martin Mac Lofas. Vždycky plácal nesmysly, tak jsem ho akorát odvětil. On ty mě nenecháš domluvit, takže on... Sorry, že se smějím, chodil mi také docela dost zajímavé zprávy. Huba teď půjde na boku. Já si myslím, že Huba nepůjde na boku. On možná vyhrožuje, ale on, nebo nepůjde. A i když možná pro tu p***on, jo. On, Huba s toho má úplně stejnou p***u, já se s Hubou znám, jo. Takže to je si to, tak ten prostě... Ale to jsou lidi prostě, kteří z toho mají srandu, jo. A pak jsou právě lidi, který to živí, jako je strážce. A pak jsou lidi, kteří se na to přiživují, jako je Pepa. Jo, který furt jako, teď tam má 1500 koinů, takže z toho má dobrých 500. Počkej, ještě jednou. Který se na to přiživují, jako je Pepa. Jo, který furt jako, teď tam má 1500 koinů, takže z toho má dobrých 500. Pokud má Pepa, měl tam 1540 koinů a to opravdu není 500. Jo, on je na okně, čili tam nejde žádná, tam jde komise TikToku 10%, myslím. A strážce vyjde 30, to znamená, že mu zbývá 60% z toho zisku. Tak, je to zhruba 160 korun, ne 5 kilo, takže Martine, prosím tě, nelži. Jo, na cigára dobrý, no, tak to proč nážu. A to maximálně. Komedie, všichni ty lidi tam. No, včetně tebe. Dobrý večer, pane, zadlužený. Ale pane, hele, zbytný, jako chodíka, počkej, Lofas, jako mě nejvíc zaráží. Když už dělám kurva hejtera nebo reakční kanál, tak dopis nejdřív pozjišťuju informace, na koho chci něco povědět, až potom to dám ven. To není tak úplně pravda, ale to je o tom, jak vlastně ten reakční kanál chceš jako působit, pokud tady to děláš. Je to vlastně o tom, že ano, pokud buď to si budu ověřovat informace a budu to říkat tak, jak to je, a prostě nemůže se stát to, že by to bylo jinak. Samozřejmě může se splít, jsme jenom lidi se pletou, děláme chyby, všichni děláme, kdo říká, že ne, opět kecá. Ale je to o tom, jakoby, jak potom chceš působit na to publikum, jo? Buď to prostě budeš ten, co podává informaci, který se snažil nějakým způsobem ověřit a má je nějakým způsobem ověřený, i když třeba málo, ale zkusil si ověřit. A aspoň tam ta snaha o to ověření je a většinou se stane to, že se to dá ověřit. A nebo prostě budeš kanál, který bude vydávat jenom to, co si myslí a za týden se ukáže, že to je vlastně úplně jinak, než ty si říkal. A pak vlastně v očích toho publika budeš jako lhář a budeš jako ten, co podává dezinformace a vlastně nekomplexní názor nebo prostě něco takového. Takže tady to je za mě názor. Samozřejmě nemusíš ty informace ověřovat momentálně, já teďka tady taky nemusím nic ověřovat, protože komentuju a reaguju na to, co tady ty lobotomové vysílali a to, co tam říkali. Jo, na to nepotřebuji ověření informace. Úplně nemáš ne, pravdu, ale na to, aby... On plácne nějakou že jsou kamionák. Ty krásu, to bude zase, ježišmarja, to bude pípání tady v tom, bude píp, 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 co to je? To je detektor na píp, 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 píp. Přitom řidičák na kamion ani nemám. Vysílal jsem z osobáku, tak normálně já půjdu vrátit řidičský průkaz, protože já mám osobák. Podle někoho, jako je to kamion. Za další, jako exekucí, jako chlapec, kdyby se mě zeptal, hele, prosím tě, jak to máš s tou exekucí, tak řeknu, mám to tak a tak, já exekučku nemám. Mě jenom tam systém vyhodil, protože někde někdo udělal chybu. Ale to už si on nezjišťuje. Vysvětluju, že prostě, kdybych já byl reakční kanál, tak si nejdřív kurva zjistím. Kdyby se podíval, když má člověk exekuci, jako selský rozum, když má někdo exekuci, tak musí to být autorizovaný třeba jednou za měsíc. A tamto, co tam vyskakuje pod mojím jménem, tak je to široký starý, jo? Protože ten systém tam to drží. A Dominiku, teď ti řeknu jednu věc, jo? Nemáš pravdu. Reakční kanál není od toho, aby si zjišťoval fakta. Jo, není to žádný seriózní médium, aby si zjišťovalo fakta, jak to je. Reakční kanál reaguje na to, co se děje na TikToku. Pokud to tady... Ne, co se děje na TikToku, ale co se děje na internetu, nebo prostě záleží na tom, jaký ten kanál má zaměření. Pokud to tady někdo říká, tak
a on si to neuvěří, nebo prostě o tom začne plácat a bude to vydávat za svoji pravdu, tak se udělá sebe akorát, ten reakční kanál, chápeš to? Takže pokud tady někdo vypráví o tobě, že máš exekuci a ty ji nemáš, tak je akorát, nic jiného. Vlastně v podstatě to, co jsem říkal, já akorát, já jsem to řekl slušně. No, skoro slušně. Jasně. Chápeš? To jako reakční, nemáš pravdu, aby si reakční kanál není povinný si zjišťovat jako fakta. Ale měl, dobrý, ale kde bylo řečeno, Steffi, ty jsi se mnou streamovala, kde jsem já pověděl, že jsou kamioňák? Nikde. No, tak si to vymysleli, tak to bylo ono. Hele, ale Martin, chápeš to, že já jsem si teď jen tak sprd koupil loďku za 2000 ečok? Len tak sprd, že si to můžu dovolit. A on poví, že já nemám peníze, že já potřebuji, aby mě živila Adela. Já to můžu prd. Ale já tady odpovím jenom tý ona 92. Měl by mluvit pravdu. Otázka, co je pravda. A nemá vypouštět huba zuby. Pokud vypouští ho, tak to svědčí jenom o něm. Jo, o tom reakčním kanálu. Prosím vás, až mi budete posílat zase nějaký záznamy, tak si prosím vás vypněte upozornění, ať to nemusím pořád z toho vystříhávat nebo zvětšovat jakoby kameru, aby to tam nebylo vidět. Děkuju moc. A pokud bude pouštět nějaký úplný nepravdy, tak už je otázka, kam až zajde, jestli je to třeba nějak právně napadnutelný, jo, když už budu mluvit nějaký fakt do detailu. Ale to už je na tom reakčním kanálu, jakým stylem se k tomu postaví. Ty, no, Martina, a ty jsi znal tu Evu, co tam přišla? Já vím, o kohle. Ano, jo? Říkal jsem, že zastavuju a budu odpočívat, protože já jezdím do práce osobákem, protože já pracuju 1200 km od domova. Ale ty to tam reálně jako jsi řekl na každém druhém streamu, já nevím, kde berou ty informace. Máš jít na jako ke stráči. Nejdu, já jsem tam byl jsem vyhozen, tak jedním toho lidí se mnou mluvit nechtěl, tak ať jde do hajzlu. Už tam jdu. Baby. Ahoj. Je to tvoje. Ahoj. Žík. Já jsem jenom chtěla říct. A máme tady Babinu, ta tady úplně chyběla, vždycky Babina u nějakého většího hrotu. A vadí mi to, že nedokáže uznat, že se nikomu třeba něco povedlo a vždycky to musí nějakým způsobem zničit a zkazit. Každopádně u tebe, u mě se to teda tobě nepovedlo. Každopádně pojďme si poslechnout, co tady Babina tady říká u strážce k směru k Pepu. Tak momentálně už tady má Pepa 2490 coinů, což znamená, že má vydělaných nějakých 250 korun. Podle Martina 1000. Že za prvý tady nebylo doteď řečeného nic, co už je nic, co už bychom nevěděli. Každopádně, nevím, kdo všechno si pamatujete kauzu, když se rozcházela s Davidem, kdy já a Kopačka jsme měli s Davidem rozhovor v rádiu. Řekla to velice špatně. Rádio kontaktovalo mě, protože jsme spolu měli nějakou zkušenost a byli jsme tam na rozhovoru. A právě mě kontaktovali, jestli bych nemohl dostat Davida do rádia. A přizvali jsme tam i tebe, takže ne já a Kopačka, ale Kopačka, já, Fregamer a další. Takže takhle to bylo. Ne ty, že jsi zařídila rádio nebo takhle. Já jsem vás tam dostal. Já. Když jsme s Davidem mluvili jakoby solo, tak David potvrdil, že Adela sama říkala, že už má těch jednoduchých blbů dost. Adela je člověk, který si hledá vyloženě jednoduchý. Promiň, Pepe. A Pepa, minutu zpátky. Ale dobrý útok. Hej, baby, a Pep v pohodě. Ne, já jsem to myslela tak, že prostě u Pepe nabrousila, víš co. Jo, tam ne, prostě u ní je prostě evidentní, že ona si opravdu doteď, to jste ale mohli všichni vidět, co měla předtím za vztahy. Ona si vyloženě hledá opravdu jednoduchý, ale jednoduchý lidi k sobě, aby s nima mohla manipulovat. Ve chvíli, kdy se jí to nedaří, tak se snaží prostě ze sebe dělat oběť. Ale to takhle bylo i u Davida, když se David potom začal ozývat, že ho Adela mlátila prostě nabíječkama a vším možným. To tady jako, já nevím, kde, jestli ten rozhovor ještě někde bude k dohledání nebo tak. Každopádně prostě byla jsem u toho, byli jsme, nebo mluvili jsme s ním opravdu jako solo a ty šílenosti, co nám jako říkal, že co ona byla schopná jako jemu natlačit na hlavu, aby on vlastně jako se cítil méně cenej a fakt jako jak moc musíš dupnout na chlapa,
aby měl to sebevědomí tak potlačený, že ti prostě jako, víš, že za tebou prostě běží a dělá všechno pro to, aby jako ty si byla spokojená. O tom to není. To jde o manipulaci, kde základem manipulace s člověkem je to, aby on se cítil úplně nejvíc na dně, aby on se cítil tak, jakože nemůže už nic jiného dodělat, aby se on cítil tak, že už nikoho jiného si nemůže najít, protože prostě je takovej, jaký je, a je to prostě nula a je to loser a na nic jiného nemá a tak dále a tak dále a tak dále a tak dále. A potom se dá s tím člověkem manipulovat, když mu tady to natlačíš do hlavy a on si to bude myslet. Prosím vás lidi, uvědomte si hodnotu svojí a svýho života, svůj životní čas, který je nejcennější komoditou, kterou v životě máte. A prosím vás, dejte si pozor na to, komu ho dáváte. Jo, udělal jsem taky spoustu chyb a taky jsem udělal spoustu věcí, nebo spoustu času jsem věnoval někomu, kdo si to absolutně nezasloužil. A teďka nemluvím o lidech od té doby, co jsem tady na TikToku nebo na YouTube, ale mluvím dávno předtím, jo, dávno předtím. Dal jsem čas lidem, kteří si to absolutně nezasloužili a nemůžu to litovat, posunulo mi to nějakým způsobem dál, ale tady s tím musím souhlasit. A taky musím říct, že kdo zná Davida a baví se s ním normálně v soukromí, tak ví, že to je pohádkář, těžký pohádkář. No jasně, prostě musí být pojím vždycky, ona manipuluje to všema. No jasně, ale jakoby, když si to tak vezmeš, tak by mě zajímalo, já rozumím tomu, že jsou ty kluci jednodušší a že jsou asi rádi, že někoho mají. Ale teď mi vysvětli, co ta Adela, děkuju, ale nic mi neposílejte. To bylo strážcově, ne tobě. Co ta Adela má, že s tím jako manipuluje, chápem se jako. Já myslím, že má, no víš, Pepo, Pepo. Prostě jako, hrozně hrála na citu. Chudáka. Ne, prostě jako tohle je prostě nad tím. No bude tam něco, bude tam něco speciálního. Umí hrát na city, no, hodně. Jenomže, ale umí hrát na... No, nevím, jakoby, no, tam je, no, je pravda, že ty jednodušší asi úplně nebudou jako přemýšlet nad tím, jestli je to citovka nebo ne, tak my už to jako, my to poznáme, ale jako, no, no, každopádně chtěla jsem jenom říct, že prostě, ať si našla někoho novýho nebo nenašla, 100% počítejte s tím, že další člověk bude podobný příklad, člověk bude podobný příklad. Jednoduchý, tak, bude opět jednoduchý a to je celý, to se točí kolem Adély, prostě jenom jednoduchost, protože Adéla je sama jednoduchá. Strašně. Jo, takže prostě tam nebude nic, co by bylo extra, nic, co to jediný drama, který se tam bude dít, bude ona, protože bude prostě drama queen. Jo, ona už si nelajzne to, že by si našla někoho jako nadřazenějšího na sebe. Ona si teď bude dávat pozor, protože spadla na nos. Jako Pepe jí vyložil, Pepo, prostě dostal. Dneska si koupíš ten Biston Dubai. Lol. Děkuju. 374 korun. Pají vyloženě dostal jako na dno, tak ona si teď bude dávat prostě pozor. Rád bych tady podotknul, že Pepa Adelu na dno nedostal a nikdy nedostane. Adela se na dno dostala sama díky svojí negramotnosti a finanční negramotnosti a tak dále. Jo. Děkuju, Jarko. Takže podle mě jako, nevím, no, bude to zajímavé. Jo, souhlasím. Já nepotřebuji coiny, já jsem říkal, nic mi neposílejte, určitě tady nejsem kvůli coinům, já už tady ani nevysílám. Protože ti zrušili účet, jakoby. Z 20k, myslím. Dík za názor. Ale já si taky myslím, že Baby nás Adelu byli kámoška, že Baby na jí chránila a teďka tady zase proti ní jede. Já Tatarku. Lol, já bych ráda řekla, že s Amorem nekámoším už nějakou dobu, už přes 2 měsíce se nebavíme, každopádně. Já to nesleduju, tak nevím jako. Já vždycky 5 minut s tím, pak asi si nebaví, pak se s ním baví, to já nestíhám. Já nevím, já je nesleduju, já partě. Já jsem poslechla Amira, když jsem měla špatný období, dokonce jsem řekla, že prostě už ten TikTok je na mě moc, tak jsem se prostě odebrala pryč a Amir mě za to seřval, odsoudil mě za to, že jsem se na něj vysrala a tady z toho pokud to nedokáže, takže prostě jako pro mě je přednější život venku a ne TikTok, tak jako nezájem, takže začal házet špínu jeho věc. Já jsem naposledy Amira viděl podle mě na tom streamu s tou Adélou, jak se jí zastával, že jí stěhovali tohle. Jo, protože už nevysílal se mnou, neviděl, tak prosím tě, hele, od té doby, co nevysílal se mnou, tak už je najednou kamarád se všema, co s nima kamarád nebyl, a nevím. OK. Takže tak, no. No, každopádně chtěla jsem říct jenom tohle, protože každopádně zkus vyhledat Davida. Myslím si, že by jako, tím... že Pražáka? Proč by jakoby se k tomu teďka měl vracet David? David už je uzavřená kapitola a myslím si, že to, co řekl, nebo to, co chtěl říct, už si dávno bylo vyřčený, ať už si vyřená, tak to mělo 100 000 shlédnutí. Takže jakoby proč by se měl znova vytahovat Fregamer, když všichni víme, že i Fregamer je tak trošičku lhář, jakoby. Jo, jako víš co, prostě jakoby, jako proč?
Proč? No jo, myslím si, že by ti mohl říct. On tady není podle mě vůbec, ne? Tak posím si ozvat jako on, jako já nebudu nahánět někde, víš co? Hele, tyjo, já ti zkusím někde sehnat ten jeho TikTok, on tady někde vysílá s tou svojí slečnou. Tak napíše on sám, víš co, to jako nebudu tam mu vlízat a Davide, dobře, pojď dobře, sem, tak já mu zkusím říct, aby ti něco... Tak se mi ozve a... Tady čtu ty komentáře, nebudu to říct. Napíšu mu, ať se ti zkusí ozvat. To je taky všude, když se něco děje, to je pravda. Myslím si, že by pro tebe měl nějaký jako... Říkám, on si to tam prožil sám, jako můžeme spekulovat. A poslední 30 sekund. Pak, samozřejmě. Zvládáte to dobře? Zvládli jste toto video? Já jsem s ním podle mě ani nemluvil nikdy zavčel, jakože to jsem ještě ani nebyl na YouTube, že jo, tak... No jasně, no. Já jsem s ním nebyl v kontaktu mluvila, nikdy, já takže... Já jsem s ním právě mluvila jakoby osobně, takže vím, co jako nám říká. Jo, se mi ozve, jasně. Jo, já mu to zkusím říct, třeba to. Nějak to. Každopádně mezím z Woginga, chtěla jsem říct jenom tohle, že... Yes. To. Tak jo, dobrý, okay. Zatím, mějte se. Aha. Díky moc. Čudík. OK. Jak se říká, to nejlepší, nakonec. Tak jo, dámy a pánové, toto video je u konce. Vím, že je trošku delší a omlouvám se za to. Omlouvám se taky za to, že jsem ho dneska vydal později, videa budu chtít vydávat kolem 6 hodiny, abyste si na to zvykli, abyste tady z toho měli tak trošku seriál, bude to obden, jo, každý druhý den budu chtít vydávat video, pokud se naskytne něco, na co budu chtít rychle udělat reakci, tak to bude jakoby v tom mezidni nebo prostě takhle, když to bude prostě ten den, tak prostě vydám zrovna video na ten den, každopádně připravuju tady nějaký větší projekty. A jsem rád, že jste to dokoukali do konce, pokud jste to dokoukali do konce a strpěl jste tady tu dávku lobotomie, tak nezapomeň dát like, napiš nějaký pěkný komentář, co se tady o tom celý myslíš. A myslím si, že tady to video nese správný název Strážce internetu a lobotomové. Tak jo, mějte se krásně a skladejte básně, já jsem byl Kopačka a tady to byl Copytalk. Lobotomie je první kategorie. Čus.